Dobrý den, vítejte ve Slapech. Dnes bych vám ráda ukázala tento rozlehlý pozemek s rodinným domem, který je vhodný k demolici. A právě díky tomu máte jedinečnou příležitost postavit si zde dům podle vašich představ s krásným výhledem do přírody. Tak co? Líbí se vám tady? Tak neváhejte a domluvte si prohlídku. Budu to na vás čekat. Vaše Monika. Realitní kancelář 100 klíčů. Domy, byty, reality.